To mě zajímalo, co by to řekla Eva, kdyby je viděla. Na Elišku? I když dala jim náhradní oblečení sebou, tak asi něco takového čekala. A je! Vědě si mě sednout spíš do prostřed. Yes, mom! Jdem se na své. Na piruka, ty vole, flákněte ho tam fucking padlem. Já myslím, že u koperec takhle nesejem. Nebudu jako tam šlapus nebo kdo šťopnul do tvý vody.
Ježíš, jak to prokarbovali, jak je cedí ta... To rybníční. Ale neměla pistolku. Vole.
Já na prostředku, vole, ty jsi opět. Já říkám, ty vole, tady bude tak do pasu. Prd na kolena. Včera viděli krkale.